Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru a dneska, jak už jste si z názvu určitě mohli všimnout, bych vám ráda představila nejlepších 20 knížek, který jsem přečetla. Je to období zhruba za první 3 až 4 měsíce, to znamená od ledna jakoby skoro do teď. A rozhodla jsem se proto z jednoho prostého důvodu. Já v tuhle chvíli mám přečtených 90 knížek. S tím, že do toho počítám i audioknížky, kterých bylo asi 8. I tak je to strašně veliký množství vlastně na to, že uběhla relativně krátká doba od začátku roku. A říkala jsem si, že by bylo fajn vám to nejlepší čas od času ještě jakoby jednou připomenout, byť to vidíte, že jo, v přečtenou v knihudovi a tak. Tak jsem si říkala, že vypíchnout fakt ten top strop by mohlo být fajn, protože těch knížek je opravdu spousta. Skoro, dejme tomu, už v tuhle chvíli skoro polovina z toho, co jsem přečetla, byla fakt naprosto fantastická. A potom na konci roku, stejně jako jsem dělala loni, nejlepší knížky za rok 2019, tak z tady tohodle extra jako výběru bych jich vybrala třeba 10, řekněme. Ale říkala jsem si, že i během roku by bylo hezký vám některé tituly připomenout. Pravidelně to dávám všechno, co jsem přečetla i na Booksy, což je apka, na který jsem letos začala fungovat. Odkaz na ní máte dole v popisku videa. A tady tyhle ty moje top knížky jsou uložený ve speciálním seznamu, který se jmenuje Literární orgasmus. Stejně tak je najdete pod tímhletím stejným hashtagem na Instagramu, takže tam se můžete podívat a něco si o nich trošku přečíst. Přesto však chápu, že ne všichni mě sledují na Instagramu, ne všichni mají Booksy, spousta těch videí, že jo, zapadne, nemusíte si pamatovat všechno a tak. Takže si právě ty knížky, které považuji za nejlepší a které skončí v tomhle seznamu a pod tímhle hashtagem, píšu do svého sešitu a říkala jsem si, že vždycky po těch 20 vám z toho udělám samostatný video a tak nějak vám je ještě připomenu. Mám na tyhle ty knížky, dejme tomu, několik kritérií. Za prvý musí být skvěle napsaný, musí mě to bavit, musí se mi to líbit, nesmí tam být žádný hluchý místa, nic, ten text musí být, co do toho čtení jako do takového naprosto perfektní a naprosto bez chyb. Ten text musí mít pro mě buď nějakou informační hodnotu, anebo nějakou pocitovou hodnotu. Musí ve mně vyvolat nějakou co nejlepší emoci, tu nejperfektnější emoci. Musí to být knížka, o který vím, že na ní nezapomenu, ke který se budu třeba vracet, nebo kterou budu systematicky dál doporučovat a budu vědět, proč ji doporučuju. A v okamžiku, kdy se mě na ní někdo zeptá, tak budu vědět, o čem to bylo. Nesmí to být knížka, na kterou třeba i za měsíc zapomenu. Z tady těch důvodů je ten výběr vlastně dost pestrej. Co jsem tak koukala, tak nejvíc převládají knížky momentálně v tomhletom výběru od Fra a od Hostu. Pak je tam takový menší výběr, nějaký Odeon, je tam knížka z Vyšehradu a tak, všechno se dozvíte. Tohle bylo jenom proto, abyste viděli, jaký proto mám kritéria, jaká knížka skončí v sekci Literární orgasmus. Momentálně těch knížek už je takhle vybraných 36, což si myslím, že je jako hodně sympatický. A my se v tuhle chvíli teďkon podíváme na první 20. Nemyslím si, že to mám seřazený v pořadí, ve kterém jsem to četla. A ani vám je takhle představovat nebudu, protože třeba když tam mám knížky od stejného autora nebo ze stejné série, tak to budu chtít nějak v krátkosti shrnout všechno dohromady, abych se neopakovala. Tak, a teď už jdem opravdu na to. Wow! Jako první, a budu koukat do toho seznamu, jo.
Tady mám hned dvě knížky, přesně je to případ, o kterém jsem teď mluvila, a to je knížka Medvěd a Slavík a pokračování Dívka ve věži. Tady tyhle dvě knížky já jsem četla ve společném čtení víkendovém s Naďou, kdy jsme se na tom shodli, že tohle budou knížky, které budeme číst a byly perfektní. My v knihovně máme zařazený jako dětskou fantazi, což mi úplně nepřijde jako dobrý nápad, a jestli tak spíš jako pro starší děti, od takových těch třeba 13 vejš. Tohle to jsou knížky, které ano, jsou fantazy, ale je to fantazy, která se vlastně odehrává v našem světě a je to spíš si to hraje s fantazy prvkama, než by jsme byli vržený do nějakého smyšleného fantazy světa. Celý se to odehrává v Rusku, ve středověkém Rusku v podstatě, kdy přichází nástup křesťanské víry, tím světem vlastně a celým světem jako takovým, nejenom Ruskem, ale i Evropou, putujou takový ty křesťanský poutníci, který nesou lidem víru v Boha a nesou sebou tu tradici tady tohodle toho, řeknu, hnutí. Hodně to reaguje na to, že to křesťanství vytlačuje ty staré tradice, na které jsou lidi zvyklí, kterýma žili tisíce let, a ukazuje to, jaký to může mít dopad. Máme tady hlavní hrdinku, Vasiu, která má takový dar, že vidí právě takový různý pohádkový bytosti. Hodně tam hraje roli postava Mrazíka. A právě tady tyhle ty pohádkové postavy, které se starají třeba o fungování řek, o správném koloběhu vlastně celých ročních období, o správném koloběhu toho života v přírodě a tak, jsou vytlačovány právě tou křesťanskou vírou, protože lidi na ně přestávají věřit, začínají věřit v Boha, a tím pádem tady ty postavy a tady ty bytosti vlastně zanikají a umírají, čím se ale narušuje neskutečným způsobem ta jakoby rovnováha světa a dalších věcí. Je to na té knížce hodně vidět, je to tam skvěle ukázaný, je to nádherně napsaný, je to napínavý, jsou tam občas trošku jako sexuální narážky, proto jsem říkala, že malým dětem bych to úplně číst nedávala. Je to knížka, která se tady objevuje právě z toho důvodu přínosu, ukázání starých klasických tradic, kterých bychom si podle mě měli vážit, který bychom pořád měli nějak ctít, a který by neměly být zapomenutý, protože na nich něco je. Neobjevily se jen tak, jako z nenadání. A je to hodně o tom, že bychom si měli vážit toho, co máme, a jakýkoliv narušení nějaký harmonie a symbiozy může mít i pro nás jako pro lidstvo dost katastrofální důsledky. Další knižku, kterou tady mám, je knižka Kdo chytá v síti. Myslím si, že to není nic překvapivého, že se tady ta knižka objevila, protože je fantastická a objevuje se tady právě díky té informační hodnotě, kterou přináší. Předpokládám, že film V síti jste všichni už viděli, případně teď, když se znova otvírají kina, takže se na něj třeba chystáte. Myslím si, že netřeba připomínat tématiku. Tady tahle ta knižka je jakýmsi doplňkem filmu, kdy přináší rozhovory právě s herečkama, přináší rozhovory se sexuologama a s jinýma specialistama, kterým se takovýhle témat dotýkají a který se takovýhle tématům věnujou, ale zároveň přináší i rozhovory s rodinama holek, který v tom filmu hrály ty 12-letý holčičky, a zároveň tam byl dán prostor i právě predátorům filmu, že se tam můžou k tomu vyjádřit. Myslím si, že nakonec se tam objevily snad jenom dva. Film V síti je skvělej. Má to veliký přínos, má to velkou informační hodnotu. Myslím si, že by se to mělo promítat na všech školách povinně. Měla by se k tomu dělat jako velká osvěta, která vzhledem k filmu samozřejmě probíhá. A tady tahle ta knížka je zajedno skvělým doplňkem, která nás částečně vezme i trošku právě do zákulisí té tvorby, jak to vznikalo, jak to celý ten nápad, jak se zrodil a tak, ale zároveň přináší i pohled té druhé strany
a pohled skutečných odborníků, což v tom filmu až zas tak vidět není. Což si myslím, že je velice důležitý a trošku to mírní, nebo pro mě to mírní a podle mě by mírnit mělo takovej ten veřejný lynč tady těchto těch lidí. Což je za mě velice, velice důležitý. Pak tu mám knížku Krvavý Bronx, který vyšel teďkonc celkem nedávno ve Velkým knižním čtvrtku. Tohle je jakási brněnská reakce na knížku Praha Noir, kdy se brněnský autoři sebrali, respektive byli osloveni a napsali každej povídku, která se odehrává právě v Brně. Vždycky ta povídka se odpichuje od nějaký XXX let starý novinový zprávy podle nějaký události nebo čehokoliv dalšího. A autoři dostali za úkol na to buď nějakým způsobem reagovat, ten příběh třeba rozvinout, nebo ho uchopit trošku po svým a tak. Je tam spousta výborných autorů. Je tam Jan Němec, který se tady ještě jednou objeví, je tam Bianca Belová, jsou tam vynikající naši čeští autoři, kteří skutečně umějí psát, tomu řemeslu rozumějí, umějí si pohrát s tím textem a s tím příběhem. A byť já nejsem úplně povídkový člověk, mám spíš radši romány, byť i po těch povídkách občas šáhnu, tak tohle byla nejlepší povídková sbírka, jakou jsem četla snad kdy vůbec. Strašně se mi to líbilo, bylo to překrásně napsané. Byli tam autoři, kteří se mi nelíbili, od kterých ani knížky nečtu, ale to se dá podle mě u povídkové knížky předpokládat, ale převládali ty autoři, kteří jsou za mě naprosto vynikající. A tahle knížka byla opravdu, opravdu skvělá. Dalšíma jsou Mé nepálské lásky, což je knížka, o které jsem mluvila relativně nedávno, ještě o ní v jednom videu uslyšíte. Michelle Gautamová, která tuhle knížku napsala, se v nějakých 22 prostě vydala do Nepálu s tím, že tam bude fungovat jako učitelka angličtiny na místní škole. Oni jsou tam takový hodně sjednocený třídy. Je to v podstatě základka, jsou tam děti různých znalostí, různého věku a tak. A ona při zjištění, jak to tam funguje, jaká je tam strašná chudoba, negramotnost, jak ty lidi nejsou vlastně vzdělaný ani v tom školním systému, ale ani životně. A jaký jsou tam strašně veliký i společenský a sociální problémy, tak tam začala podnikat. Založila tam v tuhle chvíli hodně prosperující firmu, já vám dám odkaz dolů do popisku, a zároveň tam založila dětský domov pro děti, který právě vyučuje, vyrábí s nima různé věci, tvaruje je a dává jim díky tomu možnost se zařadit líp do nějaké společnosti a zlepšit si svoje životní podmínky, což se mi zdá velice důležitý. Je to velký přínos pro ty lidi tam a pro svět všeobecně, řekla bych, a právě proto se objevila v tomhletom mém výběru. V téhletý svojí knižce, která má ještě pokračování, popisuje právě ty svoje začátky, popisuje život v Nepálu, popisuje tehdejší tamnější víru, životní fungování těch lidí, jak ty lidi bydlej, jak ona se rozhodla, že začne takhle podnikat, jak tam funguje právě to školství a tak. Mluví o tom velice srdnatě, velice otevřeně, zároveň tím dává nahlídnout i do svého vlastního života, který se může zdát ze začátku jednoduchý, ale vlastně to tak vůbec není. Tohle byla skvělá kniha, já se nepálský a tibetský otázce věnuju hodně, snažím se o tom hodně číst, plánuju tady na knižky, které se tomuhle tématu věnují, i samostatný video. I v rámci mojí práce pro Amnesty se tomu věnuju opravdu hodně. A myslím si, že to, co Michelle Gautamová dokázala v dost mladém věku, je něco neskutečného. A ukazuje to dvě věci. Za jednu sílu člověka a jeho vůle něco dokázat a za druhý to, že opravdu můžete něco dokázat, pokud chcete. A vůbec nezáleží na tom, jestli jste vzdělaný, jestli máte peníze, nemáte peníze, kolik vám je, to jsou věci, které jsou vedlejší, pokud máte ten drive, elán a vůli skutečně změnit svět. Další knižkou je Měsíční tygr z nakladatelství Host.
která byla naprosto skvělá. Já ji v tuhle chvíli, když natáčím tohleto video, mám i jako audioknižku, do které bych se ráda brzo pustila. By the way, namluvila ji Taťána Medvecká a moc se na to těším. Tohle je román o ženě, která dělala v takovém tom produktivním věku válečnou reportérku. Zároveň psala spoustu historických knih, esejí, různých odborných prací a tak. A momentálně leží v nemocnici a umírá. A my se zpětně vracíme právě do toho jejího života, do toho, kdy ona balancuje a bilancuje s tím, co dokázala, jestli vůbec něco dokázala, jestli tu práci, kterou dělala, dělala dobře, dělala ji smysluplně, jestli přinesla něco světu, jestli udělala v životě věci správně nebo je neudělala správně. Myslím si, že tohle to jsou věci, které nás jednou čekají všechny a které si čas od času říkáme prostě každej. Ta ženská dokázala neskutečné věci. Tady ta knížka má i nějaké ocenění celosvětový, tuším, že má Manbrookovou cenu, teď si nejsem 100% jistá. A je překrásně napsaná, je to hrozně silný příběh, nádherně napsaný, po jazykové stránce je to fakt vytříbenost, ty váleční scény jsou tam sice popsané, ale není to z té brutálně agresivní strany, ale je to popsané z té lidské stránky. Tuhle knížku já jsem si brala hlavně kvůli tomu, že ona právě dělala to, co dělala, protože stejně jako s nepálskýma láskama se snažím věnovat současným válečným konfliktům, hodně sleduju, co se kde děje, chodím pravidelně na veřejné akce tady našeho táborského pluku, sleduju, která mise se kde děje, kdo kam zrovna odjíždí, kdo se vrací, mám na to spoustu skupin i na Facebooku, na Instagramu, všude. Snažím se to sledovat, zajímá mě to a není mi to jedno. A tohle jsem brala jako další náhled tady do téhle problematiky z pohledu toho válečního novináře, který samozřejmě s těma vojákama je v nějakém kontaktu, je v centru toho dění, ale není to ten válečník, není to ten bojovník. Strašně se mi to líbilo, byla jsem z toho nadšená, bylo to hodně silný, bylo tam spousta jako velice emočně silných zážitků a tohle je opravdu skvělá věc. Mrzí mě, že nebyla v době svého vydání úplně vidět a mám pocit, že není vidět do dneška, což je za mě veliká škoda, protože tohle to opravdu stojí za přečtení. Protože kromě toho, že vám to dá skvělý a slavný příběh, tak to podle mě má šanci změnit i pohled lidí na tady tu válečnou tématiku jako takovou a přináší z úplně jiného úhlu pohledu. Další knížkou je Mona, což lehce souvisí s Měsíčním tygrem. Napsala ji česká autorka Bianca Belová, kterou já mám neskutečně ráda, její Jezero považuji za fantastickou věc. Objevilo se v těch nejlepších knížkách za loňský rok. Mona je zase ukotvená do takového bezčasího neprostoru, protože ona se zaměřuje hodně spíš na ty postavy a na tu emočnost, než na to, že ten příběh zasadí na konkrétní místo do konkrétního času, což se mi na Biance Belový jako velice líbí. Zároveň bystrý čtenář si dovede domyslet, kde se to tak zhruba odehrává a co to je za období. Je to hodně knížka, kde musíte číst mezi řádky, je to hodně poetický, je to hodně metaforický. Zároveň je to hodně hutnej lidský příběh na velice malém prostoru, ta knížka má nějakých 150 stránek, jako odhadem. A celý je to o zdravotní sestřičce, která pracuje v nemocnici právě za jistýho válečného konfliktu a stará se o mladýho kluka, který přišel o nohu a přišel nejdřív o část té nohy, pak se mu ta gangrena a nějaká sněť jakoby rozšiřuje dál do těla, takže oni mu ji nakonec vezmou celou. Nahlížíme hodně i do jejího osobního života a zároveň nahlížíme do úplně jiný víry, která částečně vypadá jako arabská, můžeme to tak říct. Tam je opravdu hodně potřeba číst mezi řádky a být jako vnímavý a pozorný čtenář. Je to knížka, o který si odpočinete. Tím, že to právě nás zavádí zhruba do takovýchhle jako míst, nebo můžeme si to domyslet, že je to
nějaký muslimský stát, tak to ukazuje i fungování rodiny, výchovu dětí, tam tehdejší a tamnější náboženství, postoj muže k ženám a tak. Ona je velice kontroverzní, navíc ta hlavní hrdinka v těchto těch ohledech a v tomhletom tématu, což jí taky přináší jistý problémy a je to tam krásně ukázaný. Mono určitě ano, taky vyšla jako audioknižka, takže pokud se do ní úplně nechcete začítat, tak si ji můžete nechat zkusit vyprávět. Možná to pro někoho bude snesitelnější a stravitelnější, než to číst, protože ona je fakt těžká na pochopení, těžká na četbu, ale rozhodně stojí za to se jí věnovat a ten čas do toho vložit. Osmou knížkou jsou Možnosti milostného románu právě od již zmíněného Jana Němce. Tuhletu knížku si taky hodlám poslechnout, protože celkem nedávno vyšla jako audioknížka a tohle byla, myslím si, že i první kniha, která se dostala do sekce Literární orgasmus tohohle roku, protože jsem ji četla v lednu, když jsem byla právě po operaci s tím srdcem a do toho textu já jsem se zamilovala. Je fakt, že spousta lidí ho hejtí, řekněme, a považuje ho za nějaký mladistvej vzdech po vztahu, který ztroskotal. A může to tak být vnímáno, samozřejmě, ale je v tom mnohem víc. Jan Němec tam odkazuje na skvělou muziku, odkazuje na spoustu literárních děl, od kterých se ten příběh částečně jako odpichuje. Reaguje tam na něj v různých diskuzích s dalšíma postavama. Tohle je text, který je částečně autobiografický, byť samozřejmě tam dochází k některým změnám, na což má Jan Němec jako autor knihy naprostý právo, kterýmu podle mě nikdo nemá důvod a názor jako vymlouvat. Je to skvělý text, je to překrásně napsaný, je to podivně konzistentní. Může se zdát, že autor skáče od jednoho k druhému a do toho, že vkládá jako naprosto nesmyslný vsuvky, ale zase tohle je knížka, na kterou se musíte soustředit, kde je potřeba skutečně číst a vnímat ten čtený text a která vám přinese spoustu věcí do života, ať už do partnerského vztahu, do nějakých vašich rozhodnutí, zároveň vás to podle mě velice jazykově obohatí a hodně kulturně obohatí, protože Možnosti milostního románu, kromě toho, že jsou skvělým románem, tak jsou taky skvělým filozofickým a intelektuálním příběhem, který svým čtenářům přináší jako velice skvělý text, velice dobrý příběh. Možnosti jo, možnosti do těch já jsem se opravdu zamilovala. Byla jsem třikrát vlastně na čtení Jana Němce právě s touhletou knihou. Psala jsem z toho i reportáž na Kulturně, dolů do popisku vám dám odkaz, kdybyste si to chtěli přečíst a zároveň je tam i recenze moje právě na tomhle webu, na tuhletu knihu. Jan Němec jo. Rozhodně chápu, proč se to některým lidem nelíbí a co se jim na to nelíbí, dokážu to pochopit, ale zároveň tvrdím, že tohle zase není kniha pro každýho a je to podle mě pro velice okrajový čtenáře, který se nebojí číst něco hutnějšího, něco právě trošku intelektuálnějšího a nebojí se číst mezi řádkama a chtějí se skutečně nějaký knize věnovat a ne si u ní jenom odpočinout jedno nedělní odpoledne. Potom tady mám dvě knížky od Adély Knapové a to jsou Nemožnost nuly a Předvoj. Předvoj já jsem dostala k Vánocům, protože v té době to vycházelo jako úplná novinka tady tyhletý autorky a vzhledem k tomu jsem dostala chuť přečíst si o ní něco staršího, co jsem ještě v ruce neměla. A vybrala jsem si právě Nemožnost nuly. Takže nejdřív budu mluvit chviličku tady o tom, pak se vrátíme k Předvoji. Nemožnost nuly a v podstatě i ten Předvoj, já to možná tak jako skloubím dohromady. Obojí jsou to knížky, které přinášejí čtenáři takovou jako velice zvláštní mozaiku příběhu a osudu postav. Zase je to knížka od Fra, což je důležitý podotknout, takže je to náročnější kniha, která se může jevit bezdějová a bezpříběhová,
Není to nic akčního, jako nedějou se tam nějaký velký jako zázračnosti. Hodně to pracuje právě s psychologií těch postav a s vykreslením té dané situace a její nějaký celkový atmosféry. Před Voice navíc hraje se dvěma, se třema, pardon, myslím si, že se třema časovými rovinama, kdy jedna z nich je naše jako hodně vzdálená budoucnost, jedno z nich je hodně do minulosti vnořený. Hraje si to hodně s tématem emigrace, nějakého zařazení se do nového života, potom co jste opustili rovnou vlast a tak. Nemožnost nuly zase naopak pracuje s jistým taky hledáním, ale spíš sama sebe v tom vnitřním slova smyslu, v tom, jak já vnímám sebe samu. Jako osobnost je to hodně o tom, kdy si je třeba si uvědomit, co od života chci, co bych očekávala a co si přeju. Adela Knapová je skvělá česká autorka, to je třeba říct. Do svých knih ona vkládá spoustu silných emocí. Zase občas to může působit bezčasně, taky to není vždycky nutně ukotvený do jednoho prostoru. Hodně si hraje s atmosférou, než s nějakou akčností. Je velice poetická, bejvá dost popisná. A to na relativně malém prostoru, protože ty knížky nejsou nikterak dlouhý, alespoň co se těch dvou týče. Přesto jsou to skvělý texty. A myslím si, že byste se tímhletím neměli nechat odradit. Protože jsou to věci, které vám něco přinesou do života, které vás mají šanci někam posunout, které vám dají třeba právě v případě Předvoje i náhled do nějaký naší historie z toho lidského pohledu, kdy pro lidi, kteří emigrovali, bylo skutečně těžké se zařadit do nového života, do nové společnosti, najít si práci, naučit se jazyk, najít si nový přátele. To jsou všechno věci, které se nás dotýkají, ať už kdysi nebo teď, a které se nás vždycky můžou dotknout, protože člověk nikdy neví, co ho může potkat, co ho může překvapit. Adela Knapová tady ty všechny témata otvírá naprosto bez servítek, ale se otevřeně a na tom lidském pohledu vlastně obyčejného člověka přináší velký příběh, velice emoční příběh, který je třeba vnímat samozřejmě a u kterého je zase třeba trošku poslouchat, co ty postavy se vám snaží sdělit, byť tu sdělenou formu neříkají nahlas a dávají najevo spíš jenom svým chováním a svým jednáním. Další knížkou je Než vystydne káva, kterou jsem četla jako jednu z prvních knížek ve čtenářském klubu právě na aplikaci Booksy. A tohle se mi velice líbilo. Je to kniha japonského autora, která si hraje trošku s magickým realismem, celý se to odehrává v kavárně, kde za určitých podmínek, za určitých pravidel, který když je splníte, tak se můžete přenést do minulosti. A funguje to ale tak, že jste pořád ukotvený na tom místě, nemůžete z té kavárny odejít, a nedostanete se do minulosti, která se odehrála mimo tu kavárnu. A zase se můžete potkat jenom s lidmi, se kterými jste se potkali v té kavárně nebo který do té kavárny chodili. Tu minulost nemůžete nikterak změnit, můžete si ji znova jenom prožít a třeba jenom člověku říct, co jste mu neřekli. Odpustit si třeba vzájemně, říct miluju tě člověku, kterýmu jste to neřekli. A tak má to jistý pravidla. Tohle bylo krásně napsaný. Setkala jsem se s názorem, že je to slušný sci-fi, což si opravdu nemyslím, tohle to není názor, pod který jsem ochotná se jako podepsat. Bylo to velice zajímavý čtení. Byť tam to testování časem samozřejmě na určitým procesu jakoby funguje, tak to vnímám spíš jako nějakou paralelu, spíš nějakým metaforickým slova smyslu, než ve skutečném testování. Setkáváme se tam s příběhama těch lidí, kteří do té kavárny chodí pravidelně. Zase je to hodně lidský. Ukazuje to, co lidi trápí, dává to možnost a nabízí to možnost něco trošičku napravit.
A hlavně to ukazuje takový to téma, kdy je třeba říct správné věci ve správný čas, protože už se vám nikdy nemůže povíst, je říct, už nikdy nemusí být ta správná chvíle. A už toho člověka taky nikdy třeba nemusíte vidět a můžete pak některých věcí jako do smrti litovat a akorát se tím trápit. Zase hodně to pracuje s nějakou psychologií těch postav a s vykreslením těch příběhů. Zároveň je to lehce povídkový, protože vlastně každý ten příběh těch lidí, kteří se rozhodnou se za těchto těch podmínek do té minulosti vrátit, je věnovaný samostatný kapitole, nebo je mu věnovaná samostatná kapitola. Přesto ale je tam taková červená nit tý kavárny a těch lidí, kteří tam pracují, kteří to tak jako hezky pospojují dohromady. Částečně se tam ty osudy tak jako mile prolínají a promítají, vzájemně se tam nějakým způsobem odrážejí. Jsem ráda, že jsem do toho společného čtení šla, moc se mi to líbilo a myslím si, že k téhleté knize se ještě určitě někdy vrátím. U toho magického realismu, se kterým se právě trošku tady ta knížka pohrává, ještě na chviličku zůstaneme, protože tady mám knížku 5 ročních období, což je nádherná věc. Zároveň je nádherná po té grafické stránce, což už je vidět na té obálce. Zase spousta lidí říká, že se jim to úplně nelíbilo a plně chápu proč. Tahle ta knížka je totiž velice snová a vypráví příběh muže, kterýmu zemře manželka a on je na výchovu jejich dcery sám. Zároveň ta žena mu po sobě zanechá ilustrace do poslední knihy, kterou měla ilustrovat, ale která už nikdy nebude dokončená, protože ta ženská nebo ta ilustrátorka zemřela a těm obrázkům chybí text. A ona mu nechá vzkaz, že ten příběh má pro tu jejich dceru vymyslet on. Zároveň si to hraje hodně s myšlenkou toho, že v okamžiku, kdy ten muž jde spát, tak jistým procesem, který můžeme chápat možná částečně jako lucidní snění, můžeme ho chápat i jako fakt, že se to skutečně děje, se dostává právě do toho pohádkového světa, který ta jeho žena stvořila a který kreslila právě do těch knížek. A oni se tam spolu potkávají, mluví spolu, zároveň tím, že ta žena už je ale mrtvá, tak ten svět vlastně umírá a zaniká a je třeba ho dokončit, je třeba, aby žil, protože v něm žije spousta živých tvorů, spousta postav, který si ona vymyslela a je to na něm, je to celý na tom chlapovi, on je ten, kdo se musí vyrovnat se ztrátou té manželky. Zároveň ona ho těmahle těma jejich společnýma snama drží nějakým způsobem nad vodou, trošku ho vede v tom, co má dělat, jak má pracovat s tou holčičkou, která je jako dost malá, tý holce je asi 5. A pomáhá mu zároveň se vyrovnat s tou situací, do které on je tak jako vhozený. Tohle bylo krásný, dojemný čtení, hrozně se mi líbilo právě to prolínání toho snění s tím stavem jako mysli, kdy jste bdělí. Hrozně se mi líbilo vykreslení právě toho světa, který ta jeho manželka stvořila. Moc se mi líbil ten proces vyrovnávání se smrtí blízký osoby právě postavených na ročních obdobích, protože celý je to od jara do jara. Dojde tam samozřejmě i k nějakým jako výrazným konfliktům. Tohle bylo výborný, poetický, krásný čtení, který bych si i asi dovedla představit jako dobře udělaný film, pokud by se tomu skutečně někdo věnoval. Je to knížka z Vyšehradu, z té jejich hezký edice. Já už jsem z toho pár knížek četla a myslím si, že o každý z nich se v nějakém takovémhle speciálním videu zmíním, protože jsou to fantastické knihy. A 5 ročních období byla jako neskutečně dojemná věc. Já jsem z toho byla jako psychicky velice rozložená. A strašně jsem si ten příběh užila, četla jsem ho hodně dlouho, četla jsem ho hodně pomalu. Chtěla jsem si ho vychutnat, chtěla jsem se mu plně věnovat a plně se na něj soustředit. A udělala jsem dobře, protože tenhle ten příběh si to opravdu, opravdu zaslouží. Pak tu mám povídky a příhody ze zadního domu od Anne Frankové, což je knížka, která vyšla celkem nedávno u Triády a která vyplňuje prázdné místa ani na deníku.
tady tuhle tu knížku a napsala paralelně s deníkem, kdy si ale vlastně vymýšlela. Deník jsou skuteční události a její skuteční pocity, které se právě během jejího ukrývání v zadním domě odehrály. Povídky a příhody částečně přinášejí příhody a takový jako lehký náznaky toho, co se tam děje, ale prvotně jsou zaměřený na Aninu fantazii, kdy ona psala krátké povídky, pohádky, nějaké jako svoje vlastní zamyšlení třeba nad nějakou situací a tak. Myslím si, že je to dobře, že tady ta knížka vyšla, protože, jak už jsem řekla, doplňuje deník. Pokud jste ho četli, tak si myslím, že tohle vám vyplní právě jistý jako prázdný místa a přivese vám to trošku jiný pohled na tu situaci a na Anu jako takovou, protože tady je hodně vidět, jak dobrá vypravěčka a jak dobrá spisovatelka mohla být, kdyby jí to bylo umožněno. Což nebylo, že? Vracíme se zpátky k nakladatelství Fra a já tady mám knížku maďarského autora Tamase Jonase a to je Tati, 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 která je uzoučka, je velice silná, je velice emotivní a je částečně autobiografická. Tahle ta knížka vypráví, logicky, když jsem řekla, že je autobiografická, příběh autorova dětství, kdy žil právě v Maďarsku, zároveň je to cikán, žil v hodně chudých poměrech, žil v rodině, kde hodně figuroval alkohol, jeho otec byl velký opilec, pak byl dost násilnický, zároveň byli velice chudí, takže všichni spali v jedné místnosti. Takže on byl svědkem i jako velkých věcí, které se ten táta dopouštěl na jeho mamince. Zároveň je to ale velice inteligentní kluk, který si ve škole vede velice dobře, má skvělé známky a může to rozhodně dotáhnout někam vysoko. A mohl jít na vysokou, může z něj být právník, ale ta situace, rodina a to prostředí, ve kterém žije, mu to úplně nedopřávalo. Přesto všechno se stává si ona, se stal dost uznávaný maďarský autor a já jsem moc ráda, že tahle ta jeho knížka u nás vyšla. Zase je velice tenoučka, ale přináší velice hutný příběh o klukovi, který vybočuje z takového toho standardu prostředí, ve kterém vyrůstá, ve kterém je nucen žít, do kterého byl tak jako vržený, aniž by sám chtěl. Ukazuje to chudobu lidí, ukazuje to jistou lidskou mentalitu, kde se nějaká velká vzdělanost úplně nenosí, kde lidi sotva mají jako základní školu vystudovanou. Zároveň to ukazuje pohled právě chudé rodiny, která se ale musí starat o celkem dost dětí. Je to krásný příběh, zase velice poeticky napsaný, protože Tamase Jonase je především básník. A já bych si moc přála, aby nějaký jeho básně u nás vyšly. A je to velice silný text o člověku a pro lidi. Což si myslím, že je asi na té knize to nejdůležitější. Pak tady máme Tkaničky, což je knížka od knihy Zlín, na kterou já jsem se hodně těšila, kterou jsem si hodně přála si přečíst. Mám ji i doma. Spoustu těch knížek, o kterých dneska mluvím, mám doma. A která ukazuje osud dvou lidí, který už jsou velice starý, už mají dospělý děti, od jednoho už mají i vnoučata. A oni byli dlouho bez sebe a teď se k sobě tak nějak jako vrátili, ale zároveň tam pořád nad nima visí ta křivda, která se tam stala. A chovají se jako velice k sobě navzájem tak jako podivně, je cítit, že se mají hrozně rádi, ale ani po těch letech si tu křivdu strašně jako neodpustili vlastně. Zároveň už spolu chtějí, ale zestárnout řeší samozřejmě právě ty děti. Hodně se ukazuje, jak velice rozdílní povahově jsou, což mi taky přišlo jako moc hezký. Kdy ta ženská je spíš takovej ten tabulkovej praktický typ, kdežto ten manžel je víc bohemský, víc impulzivní. Celý, co se mi na tom fakt líbilo, takže spousta prostor je věnována tomu, kdy oni uklízejí svůj byt po tom, co je
podle nich vykradou. Oni se vracejí z nějakého prodlouženého víkendu a přijedou do totálně zdevastovaného bytu. A ten jdou společně uklízet. Ta manželka jde potom spát, manžel v tom uklidu pokračuje. Tady tomuhle uklidu je věnovaná relativně velká část té knihy a je to krásná jako metafora pro ten jejich vztah. Kdy v tom bytě samozřejmě vyplouvají na povrch věci, které oni měli různě jako po skříších poschovávaný. Odhalují se tam nějaký tajemství, které oni mezi sebou mají. A tím, že společně nějak uklízejí ten byt, tak si uklízejí v tom vztahu, což mi přišlo hrozně hezký. A myslím si, že na tom je velký zrníčko pravdy, že když vám jako ve vztahu něco smrdí, tak je třeba prostě pořádně vygruntovat a ono se to tak nějak jako pročistí. A nebo zjistíte, že spolu fakt nemůžete bejt. Další knížka od Fra jsou Tři truchliví tygři. Tohle to je tentokrát argentinský autor a tohle byla veliká jízda. Oproti tomu, co Fra normálně vydává, tak tohle je dost tlustá kniha. Je dejme tomu třeba třikrát tak tlustá než všechno ostatní, co Fra vydává. A je to mozaika lidí, kteří se pohybují v hodně bohemském prostředí, v uměleckém prostředí, hodně pijou, hodně fetujou, věnují se nějaký volný lásce, volným vztahům. A zase může to vypadat, že autor skáče od jednoho příběhu, od jednoho osudu k druhému. Celý to působí jako velký nekonečný flám, kdy vy přijdete jako na večírek se svýma kamarádama, pak se tak jako roztrousíte do prostoru, vy potkáte nějaký lidi, ty vám začnou něco vyprávět, zároveň vám začnou vyprávět něco o úplně jiných lidech, pak se rozhodnete, že vás to v tomhle baru nebaví a táhnete městem někam jinam, po cestě někoho ztratíte, někoho potkáte. Ta knižka je celý jeden velký nekonečný alkoholový večírek, byť se odehrává ve víc dnech a v relativně dlouhém časovém úseku. Takhle to na mě působilo a je to věc, která se mi na té knize strašně moc líbila. Protože takhle život funguje. Životem jako procházíte, životem proplouváte, někdo se vám z něj ztratí, někdo novej přijde, zároveň sebou třeba může přivést ještě někoho dalšího časem a tak. A bylo to nádherně napsaný. A zároveň to ukazuje prostředí, kulturu a fungování lidí právě v Argentině, což si myslím, že je taky velký lákadlo pro tuhletu knihu, protože Argentinci jsou velice temperamentní národ, zároveň vlastně trošku utlačený. A je na tom hezky vidět, jak ty lidi v sobě jako nechtějí nechat zahubit tu živelnost, která je jim tak nějak jako přírodně dána. Moc se mi to líbilo, krásně se to četlo, bylo tam spousta jako drsných scén, zároveň tam bylo spousta dojemných nebo takových těch něžnějších scén. Tohle rozhodně moc doporučuji. Pak tu mám trošku něco netypického a to je knížka v existencionalistické kavárně od nakladatelství Host. Tohle je filozofická kniha a to tak, že doslova. Je to dobrý pro začátečníky, kteří se chtějí filozofii nějakým způsobem věnovat, protože tohleto téma otvírá velice jako komplexně, smysluplnou a snesitelnou formou i pro laika, zároveň otvírá témata různých filozofů, kdy se věnuje i jejich životu, jejich tvorbě, jejich myšlenkám, kterým se věnovali a tak. Zároveň ty myšlenky nějakým způsobem rozvíjí, navízí na ně případné odpovědi. Odkazuje na spoustu dalších děl právě autorů, kterým je ta kniha věnovaná a který vás můžou posunout v tomhle směru někam dál. Jo, tohle zase není kniha pro každýho. Je to kniha pro ty, kteří se filozofií zabývají, ať už při studiu ve volném čase, nebo třeba kvůli práci. Já jsem si do ní psala spoustu poznámek, byť jsem se tam nedozvěděla nic úplně pro mě extra novýho, protože se filozofii věnuju už od školy, snažím se to nějakým způsobem občas si přečíst, což si myslím, že je občas i vidět. Ale otevřelo mi to spoustu nějakých nových rozhledů, měla jsem tam spoustu různých jako nějakých nápadů, přineslo to spoustu nových myšlenek a tak. Takže pokud se filozofii chcete nějakým způsobem věnovat, nebo ji máte třeba na škole a moc tomu nerozumíte, tak si myslím, že tohle je dobrá volba, protože je to skvěle napsaný, je to srozumitelně napsaný
a zároveň to ukazuje tu filozofii v tom správném kabátku. Máme tady poslední dvě knížky a tou předposlední je knížka Vděk od Delphine Dviga, se kterou já jsem měla tu čest se i osobně potkat, mám od ní jednu knížku podepsanou a Vděk reaguje na stáří člověka, na takovou lidskou degradaci, kdy na příběhu ženský, která to uměla se slovama, která byla velice inteligentní a velice vzdělaná, tak kvůli nemoci ztrácí slova, ztrácí schopnost se vyjádřit. A to jak mluvenou, tak psanou formou. Už se v podstatě o sebe nedokáže ani postarat, protože zapomíná, nemá Alzheimera, ta nemoc se jmenuje trošičku jinak. A musí být umístěna do speciálního zařízení, kde se o ní starají. Dochází za ní mladý kluk, který se právě snaží ten její stav nějakým způsobem zmírnit určitýma logopedickýma cvičeníma, práci třeba s nějakýma textama, mluví s ní, což je velice důležitý. Je to u toho útlomka knížečka, zase má asi 120 stránek, možná ani to ne. A neskutečně silným způsobem ukazuje to, jak jednou všichni můžeme skončit a jak se nehodí se stáří vysmívat nebo se nemoci vysmívat, jak bychom měli být vděční za každý den, kdy je nám dobře, za to, že jsme zdraví, že něco můžeme dokázat, že můžeme mluvit společně, až bychom spolu měli mluvit. Protože nikdy nevíme, kdy o tady ty všechny schopnosti a o to, co považujeme za samozřejmé, můžeme přijít, protože to může nastat z hodiny na hodinu, ze dne na den. Vy můžete jít spát, může vám být fajn a ráno se probudíte a všechno bude jinak, nebo se nemusíte probudit vůbec. Ten příběh je velice silný a velice dojemný, kdy vidíte, jak ten stav i přes veškerou tu snahu toho personálu se zhoršuje, protože ta nemoc je jakoby nezastavitelná, nedá se s tím vlastně pořádně nic dělat, krom tady těch různých logopedických a lingvistických cvičení. A je vidět, jak ta ženská si to uvědomuje, že začíná být nemožná a že je nemožná, protože jinak to myslí, jinak je schopná se o sebe postarat, všecko jenom ztrácí slova, ztrácí schopnost se nějak vyjádřit, ztrácí schopnost říct, co by chtěla říct, sdělit světu to, co si přeje, to, co je pro ní důležitý. Tím pádem je pak těžká nějaká komunikace i s tím personálem, kdy ona musí, nemá jak popsat vlastně to, co jí trápí třeba, to, co zrovna potřebuje od nich, aby jí pomohli. Je to strašný, je to strašně smutný, ale zároveň vás to posouvá někam dopředu a mělo by vás to naučit vděku. Vděk, tahle ta knížka vás má naučit vděku a úctě druhým lidem. A poslední knížkou, a neskončíme jako úplně pozitivně, je knížka Vrány. Na tohle já jsem natáčela extra samostatný video a tohle je zároveň nejlepší a i nejhorší kniha, kterou jsem letos četla. A paradoxně za to může to téma, za obě dvě tyhle ty možnosti, protože Vrány otvírají téma domácího násilí, jak fyzického, tak psychického, otvírají téma protěžování jednoho dítěte vůči druhému a ukazují, že i když se rodina tváří jako skvělá a dokonalá a může tak působit, tak za těma zavřenýma dveřma jejich bytu nebo domu to může být přesně naopak. Zároveň reaguje na nefunkčnost systému, ať už rozvrácený a neúplně fungující rodiny, tak i systému školství, protože hlavní hrdinka Bára, která má veliký problém doma, kdy je právě odsouvána na vedlejší kolej, kdy není za nic pochválená, naopak se na ní neustále řve, je velice surově bita, mámou je velice jako silně psychicky týraná a deptaná, v jednu chvíli jako začne křičet o pomoc, logicky. A
v tuhle tu chvíli tam selhává i škola, kdy by jí měla být naopak velkou oporou. Taky naopak ty učitelky a sociální pracovník a výchovný poradce vyděsej natolik jednou hloupou informací, jedním špatně jako řečenou větou, že ona se uzavře do sebe ještě víc a psychicky to ještě mnohem víc zdeptá. Vrány Petry Dvořákové jsou skvělou knihou. Jsem ji poslouchala, zároveň jsem ji i četla v různých jako dobách. Považuji za velice důležitý text, který otvírá hodně závažný téma, o kterém se sice ví a o kterém se asi i nějakým způsobem diskutuje, který je tak jako všeobecně známý, ale podle mě se strašně málo řeší. Podle mě se strašně málo děti poslouchají, strašně málo se dětem naslouchá a pak to může skončit jako velice katastrofálně, stejně jako právě ve Vránách. Myslím si, že na tohle chtěla právě autorka jako upozornit. A já jsem si to potvrdila i s těma komentářema právě na YouTube u jiných reakcí tady na tu knížku, kdy slečna přiznala, že o tomhle tématu ví, že ví o rodinách, kde se něco podobného děje, ale zároveň se s tím nic nedělá. Nějak se ta situace neřeší, tohle je prostě případ pro sociálního pracovníka, pro kohokoliv. A Vrány mají na tohle téma upozornit a vpálit vám ho. Ano, mají za úkol podle mě šokovat, protože je to často vyhnání do totálního jako hnusu a extrému, ale jak jinak na člověka zapůsobit, než tím, že ho šokujete. Aby si uvědomil věci, které mají být důležitý a před kterými by se neměli zavírat oči a naopak byste je měli začít řešit, protože pak to může stát i lidský život, který mohl být zachráněný jenom tím, že mu podáte pomocnou ruku, což není tak náročný. To vás nic nestojí. Tak, to bylo mých prvních 20 top knížek letošního roku. Já vzhledem k počtu už pomalu připravuju druhý díl, který vyjde asi pravděpodobně někdy v létě. Dejte mi určitě vědět, jestli jste některou z těch knížek četli, nebo jste je třeba poslouchali jako audioknížku, protože spousta z nich byla i namluvená. Klidně mi napište, co za úplně nejvíc top knížky jste četli vy. Já budu za každou inspiraci moc ráda. Doufám, že vás tohle video bavilo, že vám třeba přineslo nějaký tip na novou knížku, kterou si třeba přečtete. Mějte se hezky a my se uvidíme brzo nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj.